Takže já vás zdravím opět z Jihlavy. Druhý týden na takzvaný pošťácký lince. Tím, že jsem jezdil pořád to stejný, počasí bylo stejný, nic zásadního se neměnilo, takže já jsem v podstatě ani natáčel. Takže dneska vás vezmu jenom takhle zrychleně z Jihlavy do Brna, kompletní trasu, a pak na konci ještě si ukážeme v Brně vyložení prázdných klecí, abyste viděli, jak to zhruba vypadá. Jinak budu mít ještě takovou otázku, pokud někdo máte větší zkušenost nebo tušíte, jak se to děje, proč se to děje. Hlavně na dálnici jsem si všiml jednoho fenoménu nebo takové nepěkné věci. Přijde mi, že spousta lidí, nebo minimálně ještě dost řidičů kamionů jezdí na dálnici bez tempomatu. A to nemyslím ten adaptivní, ale myslím obecně vůbec tempomat, že jezdí na nohu, i když prostě jedou dlouho po dálnici. Nevím, jestli je to pravda, přijde mi to spíš podle toho stylu jízdy, protože co se mi stávalo prakticky každý den, že jsem v podstatě jel v vláčku kamionu a vepředu byl někdo pomalejší, což se dá pochopit, prostě někdo jede trvale na spotřebu nebo má prostě ten náklad těžký, ale tím, jak já jsem měl třeba zaplý ten adaptivní tempomat, tak jsem pozoroval, jak se vlastně mění ta rychlost, a často prostě to bylo tak, že třeba z kopce jsme jeli 80 a do kopce bez problému 90. Jo. Kolikrát jsem potkal i prostě situaci, kdy ten první vlastně v té řadě, který určil tempo celé té kolony toho vláčku, tak jel prostě v rozsahu 70 až 90 bez ohledu na to, jestli to bylo do kopce nebo z kopce. Právě že naopak většinou to přišlo, že to bylo spíš ve stylu, jak říkám, 88 do kopce, 85 z kopce, respektive 85 po rovině a klidně méně než prostě 80 i z kopce, jo. A opravdu mně to přijde, jako když někdo prostě jde na nohu, vidí kopec, tak na to šlápne, potom je rovinka, tak to prostě nechá, a když začíná kopec dolů nebo třeba je přejíždí přes horizont do kopce, tak to prostě pustí, takže mu to prostě spadne k té 80 a pak, když není naložený, tak prostě jde těch 83, 4 z toho kopce dolů a pak přijde se další kopec, tak se na to šlápne, rozjede se na 88 a mě to teda přišlo strašně otravný, prostě když jsem to nemusel nějak řešit, měl jsem adaptivní tempomat zapnutý, ale už jenom z toho principu, že opravdu člověk jde z kopce 83 a do kopce 88, tak prostě nechápu to. Tak jestli o tom někdo něco víte, jak to funguje, nebo proč to tak ty lidi dělají, nebo jak to je, klidně mi to hoďte do komentáře. Tak jo, takže jedeme do Brna a v Brně krátký komentář jenom k těm klecím.
Takže jo, přijíždíme do Brna. Tohle video je z úterka, že vidíte, že vlastně ani před Brnem, respektive před tou první křižovatkou, není nějaká zvláštní kolona. Chvilku jsem se zdržel, ale jinak to úterý, ještě i středa, to šlo krásně projet, když ve středu už jsem teda sjížděl na výstaviště, na osjezd dřív, ale tady krásně to úterý se dá dojet až na křížení s Vídeňskou, respektive potom na výpadovku na Vídeň. Takže dojedeme krásně v 8 hodin zpátky na poštu v běžném ranním provozu brněnském. A tady je to vždycky samozřejmě čím si opatrný, přece není to moc široký, aut tady jezdí už dost, takže šup zpátky, no tady klasicky trošku boj, dostání se na rampy, třeba ty rampy jsou docela blízko vedle sebe a já přece jenom jako úplně pořád nejsem expert, takže tady jsem to trošku střihnul, protože jsem taky strávil tady nějaký čas, než jsem se tam narovnal. A můžeme se mrknout potom na ty klece. Jo, to znamená, vidíte, jak ta rampa vypadá, prostě přidrcnete nějak na blízko a spustí takový železný plechy, různě pokroucený, přesně to moc nejede, takže prostě jo, tady si kolega odbíral nějaké klece, které zase potřeba odvést prázdné někde, takže jsme páry vyhazovali přímo k němu a jinak se to tam v podstatě navozí do prostoru a oni už to nějakým způsobem zpracují, zase nachystají potom na roztříděný zásilek přes noc. Takže asi tak. Kolega, tuším z Chorvatska, se přišel poradit ještě nějaké adresy, kam jel kousek dál od Brna, tak jsem to ukazoval na mapě. A jinak, jak říkám, pohodová práce, vyházet a jedeme domů. Takže asi tak.